Čus lidi, dneska jsme u dalšího videa, máme tu Murder Mystery a mám tu tablet, jasný. Podívejte se na můj první kanál, mám tam 2 shorty, takže se na něho podívejte, jsou důležitý, fakt. OK, já jsem normální, nejsem šerif ani murder, takže to je dobře. OK. Co to je tady tohle? Viktory? No, tak to je rychle. Dneska budou 3, tady to 3. No víte, co myslím prostě. Aspoň jednou, ať budu murder nebo šerif. OK, týpek bez hlavy. Týpek bez hlavy je tady. Co děláš tady za sebe, fréra? Podle mě dneska flexí, že mu máma koupila Robuxy. Flexí, že má Robuxy. Že mi dneska máma koupila Robuxy. To mě ne. A co jako? Ale na rozegli jsem měl Robuxy. Ale Robuxy nepotřebuju. Hlavně, že mi dá Roblox. OK. No. Pak bude ještě poslední. OK. Pojď, ne, pojď. Já jsem zase normální, no to fakt nebaví být normální. Podle mě to někdo platí za Robuxy. Třeba ten týpek, jak flexil. Možná si to koupil za Robux, aby byl zase murder nebo šerif. Co to je? Co jsem to našel? Jaká granát? Nebo co to je? Slyšel jsem správně, že tady někde je. Tak jsem to viděl. Já zdrhám pryč. Kámo, nechně bejt. Ty hajzl. Co to je? OK, no, to je jedno. Viktory, ty tekešku. Viktory, bys potřeboval prohrát, ten nube. Srabe, traplej, noubáku, ej. Jo, být dobrá, na tebe budu čudět. Ugle, že hnusnej, jo, máš pravdu. Je hnus, ani skin se neumí dělat, to bude zbytečně asi udělal Robuxy. Spíš koupil, neudělal. Tu jsem na tuhle mapu, ta lepší mapa. Týpek souhlasil. OK. Remíza ne. Kamo, kdyby jsem šel dřív, tak my jsme vyhráli, chápeš? Zase normální. Tady to je poslední kolo. Každý den budou větší videa a větší. Chápeš? Dobrý, no. Ty hnusák. Zase jsem to slyšel. Kde ty demonos? Ne. Aha, dobrý. Já jdu za tebkou. Jak zabije i... OK. Co to je? Co to je? Lakers. OK. Takže budu končit. Dejte like, odběr a budu se vidět u dalšího videa. Čus.